69 a vítejte u dnešního vlogu. Už by stačilo kravinám a blbostem a předvádění se a zveřejně Dalish style. Ne. Něco je tu špatně. Už to je moje vlasy. Ne. Dobrý den. Ahoj. To jste neviděli. Píla domů. Ne. Toto je, dámy a pánové, můj legendární řád. Bude v každém videu. Podprsenka. Tutoriál. Jak se to nazývá? Je to podprsenka, takže někam sem. To jsem tady. Někam sem. Jo. To jsem střecha. Nebo se to nadává na kolena jako chrániček. Pohodlně se s tím nechodí, no. A to uletěla. Nebo se to snad dává jako klapky na oči. Možná. Jak to znám? Sexy. No. Já nejsem ženská. Teda nic o tom nevím. A nekáže si mi prostě sexy. Bravo, nahlédnu sama vtipné K-popové hvězdy. Jeho nejtemnější tajemství. Opan Gangnam Style. Ne. Legendární parta. Santa Claus. To je velice zajímavé. Ne. Mají dobroucha, Gutzerová, Zuchochovloušková. Kolika 7. Je to dobrý. Ne. Knížka? No co? Zarážka na dveří. Myslíš, to moc dobře. Au. Knížka. Ne. Ja. Tak to zpřísíme znovu. Jdeme na to. Možná se tam slyším, mě to hrozně bolí. Čau. Díky. Aby mě máma neslyšela. Stačím si 5 do pusy? Jo! Promiň. Ne. To není moje. Ne, není. Pak ne. Co? Penny v sitcomu Teorie velkého třesku touží být. Nevím. To
taháme lano nahoru. Ne, to je zábava. Otáčíme. Otáčíme. Hele, oblíbený kolečka. Já. Pojď. Jo, máme to. Jo, jsme dobrý. Tak, po 30 minutách navíjení jsme hotoví. Ne. Taky to je asi bydlet na Moravě. Má tam vůbec internet? Moravské a Slezské kraje nemají vůbec žádné signálové ani internetové připojení. Oni fakt na ty voláme internet nemají. Fakt tam ten internet nemají. Ne. Vážně tam ten internet prostě nemají. Jak můžou žít? Mám zde bestseller. Kniha pro správné holky. Jak si nalíčit oči? Když začneš experimentovat s líčením, vyzkoušej si všechno nejprve doma. Postup. Oční koutek. Linie obočí. Záhyb. Oční víčko. Oční víčko. Tohle patří na oči. Legetro, no nic. Nivea krém, namažeme se. Oh yeah. So sexy. Oh. So sexy. Nivea krém. So sexy. Ne. Toto jsem získal na závodě. Pedo Bear, this is me. To jsem já, když jsem byl malej. Ještě takový malej, prostě malej. So sexy. Jak vytvarovat nehty, aby ladily s tvarem ruky? Tutoriál. Potřebujeme ruku a pilník.
Pešmergo, ale já neměl brezník. Jak pilovat nechty, aby měli tvar ruky? Tak pojď nechtíčku. Oh, so sexy! Ah! One Direction! So sexy! Ne. Jak ladně vystoupit z limuzíny? Já se na sebe posvítím. Já se na sebe posvítím. Sakra. No mi žárovka! Vypadá lampička! Omrši. Teď si ukážeme, jak ladně sejít z postele. Nejprve to musíme vzbudit. Ne. Ne. Moje lampička. Au, to se bolí. To mám nahrávat. Ne. Povedení. Stále slov, začátek ne. Nepovedlo. To je zrádná postava. Máme to radši takhle. Nic. Jsme to zapát. No, teď jste mohli vidět tutoriál, jak vstávat z postele. Doufám, že se vám tutoriál líbil. Like and dislike. Samozřejmě, pokud se vám video líbilo. Pokud chcete další videa, klikni na tlačítko odběr. Ovšem pokud chceš.